Čau. Akorát tam jdu do toho fančopu. Kolik bys si potřeboval těch lístků? 30? OK, to nebude žádný problém. Tak to koupím a pak ti volám. Dobrý den. Dobrý den. Já bych vás potřeboval 30 lístků na Opavu. 30 lístků, tolik? No 30. Nemáme. Tak 5 aspoň. Já si koupím 4 dresy třeba. Teplákovku. Je mi prodáno, bohužel. A jeden pro mě poslední úplně. Bohužel. Ani jeden jako. Ani když tady utratím, já nevím, za teplákovku nějaký lístek k tomu. Bohužel, aspoň zadám. Bohužel, opravdu je prodáno, že nafoukneme stadion. Prodáno. Dříve. Tak to na něco udělat. Dělejte a nedopadnete jako já. Lístky na Opavu ještě jsou, ale brzo už nebudou.